Nabízíme prodeje rozsáhlou zemědělskou usedlost s uzavřeným dvorem bývalého vodního mlýna, který byl postaven v roce 1850. Nemovitost se nachází cirka 2 km od Jindřichova Hradce v malebné krajině v obci Dolní Skrýchov. Budova mlýna je dodnes v zachovalém stavu, včetně historického vybavení. 1/4 usedlosti byla nově zrekonstruována jako 2+1, včetně nové koupelny. Je zde možnost ve stavbě dalších pokojů. Zastavěná plocha je 1763 m² a celková výměra činí 36 744 m². Objekt má široké možnosti využití. Může sloužit jako rodinné bydlení, penzion, muzeum nebo stylová restaurace. Protože jsme stavební realitka, můžeme vám zajistit stavební projekt na nové využití, případně zajistit práce při rekonstrukci objektu v rozsahu, který si u nás objednáte. Vodní mlýn se nachází na řece Nežárce a není v zátopové oblasti. Je napojen na elektřinu a místní vodovod. Kanalizace je řešena septikem, nemovitost má výbornou dostupnost, protože sem jezdí městská hromadná doprava Jindřichova Hradce. Srdečně vás zveme na prohlídku.